Já se představím, jmenuji se Robert a nějak ve své práci se věnuju klasické astrologii, majskému kalendáři a práci se sny. A udělal jsem si takovou vlastní kombinaci těch tří systémů. Takže dělám výklady, občas nějakou přednášku udělám někde a teďkom každý měsíc mám živé setkání právě, kde pracuji vlastně se sny, takže kdybyste měli zájem, tak 25. teďkon října budeme mít ten snový kruh. A dneska vlastně se budeme zabývat vlastně živlama z pohledu astrologie. A samozřejmě na tohleto téma je spoustu různých názorů a já vám představím ten můj, protože v dnešní době těch systémů je opravdu mnoho přístupů k astrologii, mnoho přístupů k majskému kalendáři, mnoho systémů téměř ve všem, takže je to hlavně o tom, aby jsme sdíleli ty naše pohledy. Jo? A já bych dneska právě začal tím, že máme den Jaguára podle majského kalendáře, takže jsem si ho tady takhle za sebou, aby mě podporoval. Jaguár je v té majské kosmologii velmi významným zvířetem a vlastně symbolizuje rovnováhu, jo, sílu, která vychází z rovnováhy. Jo, a dneska bych chtěl právě mluvit o živlové rovnováze, který bychom se měli jako všichni tak nějak jako dostat. Měli bychom směřovat k tomu, aby jsme byli vyrovnanými bytostmi, a to jak na zemské pláni, takže je hodně důležité, aby jsme se cítili v bezpečí, aby jsme měli dobrý příjem, měli nějaký směr v oblasti naší kariéry a aby jsme měli zdravou sebehodnotu. Jo. A tohleto v té astrologii symbolizuje živel země a zemská znamení. Jo. Takže všichni vlastně v sobě nosíme všechny ty znamení, všech 12, ale ten radix, ten horoskop, který vlastně vznikne na základě toho, kdy jsme se narodili a jaký postavení hvězd bylo, ukazuje na to, jakou roli tady máme zahrát. Jo? Takže není to o tom, že by byl ten osud nějak jednoznačně daný, ale máme do vínku nějaké síly, které máme po předcích, které máme zděděné třeba i z minulých životů a máme tady tento život něco jako zahrát, jo? Jako máme scénář, který je krásně naznačený v tom radixu a já beru astrologii jako takovou jako živlovou magii, jo? Protože vlastně máme 12 znamení a z toho vlastně máme 4 živly, takže vždycky máme 3 ohnivý znamení, 3 zemský znamení, 3 vzdušní znamení a 3 vodní znamení. A vzhledem k tomu, že se vlastně ocitáme teď docela v dobrý čas v roce, protože za necelý 3 dny nastane podzimní rovnodennost, což vlastně znamená příchod podzimu a astrologicky to znamená, že slunce vstupuje do vzdušného znamení vah a váhy jsou symbolem rovnováhy, jo? Stejně jako jaguár, který vlastně je výborný plavec, dobře leze na stromy, výborný lovec a říká se, že svoji moc používá jenom tehdy, kdy musí a když někoho vlastně zabije, tak jenom proto, aby udržel to prostředí v rovnováze. Jo? A tohleto bychom se vlastně měli snažit i my v životě udržovat náš život v rovnováze a vlastně i znamení vah, vlastně to jeho poselství je o tom být v rovnováze ve všech 4 živlech. Jo? To znamená, když někdo se třeba narodí vlastně s hodně jako silně vzdušným horoskopem nebo silně zemským nebo vodním nebo ohnivým a má inklinuje k nějakému určitému projevu,
tak si nemyslím, že je dobře, aby žil jenom to, v čem se narodil, jako v té síle, ale měl by doplnit vlastně ty zbývající živly, které třeba jsou slabší, jo? Protože jakmile člověk jde do extrému, tak pak se stane závislým na okolí a musí to doplňovat jinak, což samozřejmě je taky řešení, ale vzhledem k tomu, že v životě procházíme různými zkouškami a téměř vždycky si každý prožije určitou oblast vlastně z těch 12 vždycky naplno, protože Saturn, který je velký učitel v astrologii, tak projde vždycky jednou za těch 28 let každým tím domem. Jo, vlastně vždycky projde každým domem, každým znamením, obejde ten kruh a vždycky nás vyzkouší, zda vlastně jsme pochopili moudrost daného živlu. Jo, takže pokud by vás zajímala vaše živlová jako dynamika, tak mě se v praxi osvědčilo se podívat na takový ty tři hlavní síly v horoskopu, a to je ascendent, slunce ve znamení a domu, luna ve znamení a domu a planeta, která vládne ascendentu. Jo, a vlastně tohleto, tyhle ty body, tyhle ty tři základní nebo čtyři, často ukazují na to, jak jsme živlově složení. Jo, a vzhledem k tomu, že já teď budu mluvit konkrétněji, vezmu to vlastně od vzdušného živlu, jo, nezačnu beranem, nezačnu těma ohnivejma, ale začnu vzdušnými znameními, protože jak mě hodně ovlivňuje i ten mayský kalendář, tak tam se pracuje se směry, jo, pracuje se s východem, západem, severem a jihem a vlastně tyhle ty směry jsou spojený s živly, jo, takže většinou, když se ráno probudíte, tak je dobrý ráno vlastně si učinit nějaký záměr během toho dne, jako kam ten život nasměrujeme. Slunce vychází a je dobrý ho pozdravit a mít myšlenku, dát záměr tomu dni. Jo, někdo si plánuje třeba nějaký tři základní body, co ten den udělá, ale je dobrý si zameditovat směrem k východu a vlastně dát tomu myšlenku nějaký záměr, popsat, co vlastně ten den je důležitý udělat. A právě východ já mám spojený vlastně s jarem, jo? Vlastně kdy začíná nový astrologický rok, tak je tam oheň, jo? Beran je ohnivý znamení, ale Beranu vládne hlava, jo? Takže vlastně Beran je hodně spojený i s myslí. Jo? Často to bývají průkopníci v oborech, jdou do něčeho nového a snaží se ty lidi jako něco objevit. Jo? A proto tvůrčí mysl mám spojenou právě s obdobím jara a s východem slunce. Takže když ráno se člověk probudí, tak východu podle mě asociuje hodně vzduch a oheň. Jo? Nemám tam jenom jeden živel, ale je to nadšená myšlenka. No, máte myšlenku, něco chcete začít, je tam to prvotní nadšení. A potom vlastně do poledne, jo? Vlastně nebo do léta, vlastně léto je hodně teplo, v poledne slunce je vlastně na nejvyšším vrcholu a když se někdo narodí kolem 12. hodiny, tak často má slunce poblíž medium coeli. Jo, a jsou ty lidi ve své profesi nějak významný. Jo, takže to slunce má v poledne velkou sílu. Jo, a proto vlastně k jihu, protože jich mám spojený s létem a s obdobím pravýho poledne, tak tam je oheň, tam je ta aktivita. Jo? Takže když člověk něco začíná, tak potřebuje nejdřív zjistit, co chce, jo? Mít tu představu, jo? Mít tu myšlenku. A potom jí musí korunovat činy. Jo? A lidi, kteří mají v sobě hodně ohně, jo? Což jsou třeba lvy, berani a střelci, tak jsou známí tím, že jsou hodně činorodí. Jsou netrpěliví a potřebují furt tu energii projevovat. Jo? Ty vzdušní znamení často přemýšlejí. Jo, oni přemýšlejí o tom,
co by rádi udělali, ale někdy jim chybí ten oheň. Ale ohnivý znamení, jo, pokud máte v ascendentu slunci nebo v luně oheň, tak máte dar iniciovat ty věci. Jo. Nestačí jen si ty věci myslet, je potřeba s nima něco udělat. A proto vlastně ten oheň je potřeba k tomu, aby jsme měli tu sílu té rozhodnosti a něco s tím životem, ty myšlenky uskutečňovali. A když jdu dál, tak já se pak vrátím k těm jednotlivým znamením, jo? Ale já chci jenom projít ten den a ten rok. Jo? Pak je podzim, jo? Protože vlastně západ. Západ já mám spojený s živlem země a podvliv je voda, jo? Kdy vlastně začíná taková ta roční depka, že lidi mají většinou třeba na podzim trošku deprese, protože vlastně to počasí, to teplo zmizí a najednou lidi na základě toho počasí jsou doma, přemýšlejí nad svým životem, co se jim povedlo, nepovedlo a jdou dovnitř, jo, jako reflektujou vlastně svůj život, přemýšlejí a to se děje většinou při západu slunce, když je večer, jo, takže večer vlastně, jako když slunce zapadá, tak analogicky je to vlastně ten podzim. Takže teď vlastně jsme v části roku, kdy je vlastně takovej roční večer, jo, kdy vlastně máme rekapitulovat vlastně to, co jsme během toho roku stihli, co jsme udělali a jdeme víc dovnitř. Je to i tím, že vlastně podzimní rovnodennost znamená, že vlastně síly dne a noci se dostávají do rovnováhy, a proto slunce jde do vah. Váhy jsou o tom, že vyrovnávají. Jo? Jsou vlastně v totální rovnováze. Takže noc a den jsou vlastně vyrovnaní. A od toho dne vlastně noc bude delší. Jo? A začínají ty deprese. Jo? Štír, jo? Období listopadu. Jo? Tak je to vlastně, kdy vlastně opravdu člověk jde do toho podsvětí a už nemá takovou tu sílu té aktivity, ale jde víc dovnitř. Jo, a proto je dobrý vlastně na podzim reflektovat to, co se stalo, udělat takovou roční rekapitulaci. Jo. Já doporučuji vlastně třeba pracovat hodně s dechem, aby se člověk nevracel jenom do toho, co se nepovedlo a vlastně zůstal v tom nějak se tom cyklil, ale když se vracíte do minulosti, to mají hodně radci, jo, že ten, kdo má ascendent v raku nebo slunce, lunu, ve vodním znamení raka nebo hodně akcentovaný čtvrtý dům, který vládne raku, tak ty lidi jsou hodně spojený s minulostí, s kolektivní historií a vůbec s minulostí a často se vracejí do dětství. A někde ty lidi, zvlášť jsou starý, tak vždycky říkají, jak to dřív bylo dobrý, jo, a vlastně tak nějak jako se vracejí do těch vzpomínek a vlastně jsou nešťastní z té přítomnosti. To je nebezpečí toho archetypu raka. Ale když zapojíte dech a začnete dynamicky dýchat při rekapitulaci různých vzpomínek a někde i traumatických, tak si můžete tu energii vzít nazpátek. Takže já mám takový oblíbený pořekadlo, že čím víc traumat, tím víc energie, jo, máte k dispozici, jo, když se k tomu postavíte čelem. Jo, takže vlastně teď v tom období podzimu doporučuji se věnovat i cvičení rekapitulace, kdy se používá vzpomínka a hluboký dynamický dech k tomu, abyste si sílu navrátili nazpátek. No a pak vlastně vstupujeme do zimy. Jo, toto začíná zimním slunovratem. A vlastně je to období, kdy člověk ulehá do spánku, vlastně jako ztratí vědomí a je vlastně ve snových realitách. Jo? Není tady, ale vlastně nabírá energii z ducha. A to je čas vlastně zimy. Jo? Medvěd taky spí v zimě. Jo? Všichni, jo? Člověk ztrácí svoje jakoby bdělý vědomí a často lidi trpí bezesným spánkem a je to o tom, aby se člověk regeneroval na té druhé straně. Jo, a to je čas zimy, jo, a proto já mám sever spojený právě s živlem vody a země, jo, dominantní voda, takže v mým jakoby zkoumání jakoby živlů a směrů, tak vnímám sever jako hluboce, jako těžkou, ale zároveň hlubokou energii, kdy vlastně člověk dochází k tomu jako osvícení, jo, vlastně jednotě s tím životem, protože ve snech
vlastně je možný úplně všechno. Tam není žádný omezení a dostáváme se do prostoru, kde můžeme komunikovat se zemřelými, můžeme vlastně navštěvovat minulost, budoucnost, není tam žádný omezení, protože je to rovina ducha. Jo, a to je takový cyklus roku, jo, cyklus dne a přijde mi, že to všechno tak nějak koresponduje dohromady a proto vlastně v té dnešní přednášce bych se chtěl právě zaměřit na to, jak právě je důležitý vlastně být v živlově v té rovnováze, aby mohly přijít zázraky v podobě různých synchronicit, náhod, různých setkání, protože jakmile člověk nemá peníze, nebo nemá dostatek přátel, nebo nemá propojení s duchem, nebo nemá svoje, čas na svoje koníčky, protože dělá všechno pro druhý, tak je jasný, že je někde zablokovaný a tudíž ten život pak neplyne tak, jak by měl. Ale jakmile si člověk právě jakoby postará o to, aby rozvíjel ty svoje živly soustavně, jo, každý den, můžete tomu použít právě ty různé cykly, že třeba teď je znamení vah, takže je to vzduch, je to zároveň období podzimu a je to o tom, že můžeme právě se víc zamyslet nad partnerskými vztahy, protože váha vládne partnerství a vlastně lidi, co mají silně akcentovaný sedmý dům, který vládne váhám, takže nemusíte být ani váha, ale můžete se tak chovat, tak pro vás celoživotně bude důležitý vlastně jako nacházet uspokojení ve vztazích. Jo, takže teď se můžeme tento měsíc zamýšlet nad tím, jak se cítíme v té sociální sféře, ale hlavně v partnerství, protože partner je vlastně partnerství mezi mužem a ženou je takový královský vztah, protože je to zároveň jádro celé rodiny. Jo, jakmile se vaše děti dostanou do toho, že se vdají nebo ožení nebo splodí děti, tak vzniká nová jednotka, která je silnější než ta předchozí. Jo, a vlastně vždycky ten vztah mezi mužem a ženou je nejkřehčí, ale zároveň nejsilnější a nejcennější, protože děti většinou koukají na to, jaký jsou rodiče. Jo? A když tam je láska, tak je to pro ně obrovská podpora a výhoda. Nemají to tak těžký, jo? Když vidí harmonický vztah. A tohle to je to, co se tenhle měsíc můžeme uvědomit. Jo? Končí období Panny, jo? Dneska ještě jsme v období času Panny, to je živel země, která vládne práci a vlastně zdraví, takže práce s tělem a zaměstnání, naše povolání hraje klíčovou roli pro to, abychom udrželi na vysoký jakoby, úrovni ten živel země. Jo? Proto, aby jsme se cítili bezpečně tady na zemi, je potřeba mít dobrou práci a zdraví. Často se stává, že lidi, když onemocní, tak je to proto, že mají změnit práci. Je tam úzká souvislost, kterou lidi třeba moc nevnímají. Ale většina lidí, kteří trpí třeba únavovým syndromem, tak je to náznak ducha, že mají změnit práci. Jo, často je to tím, když nějaká třeba transpersonální planeta prochází šestým domem a kde jste nucení vlastně dělat změny, tak najednou jste unavený, nebaví vás práce a musíte něco změnit a nevíte proč. Jo, a když to neposloucháte, protože máte strach z toho opustit ty jistoty, jo, tak ten duch přitvrdí, jo, a vlastně dá vám ještě hustší nemoc, jo, aby vás probral. Jo, a často je hodně propojený ten archetyp Panny ryby. Jo, ryby jsou vlastně znamení, kde se člověk dostává k duchu a třeba kláštery, nemocnice a věznice jsou v archetypu ryb. A když onemocníte fyzicky jako nějakou náročnou nemocí, tak často se ocitnete v nemocnici. A v nemocnici jste proto, protože máte čas přemýšlet nad sebou. A často lidi, kteří onemocní nějakou smrtelnou nemocí, mění život, protože mají čas přemýšlet. Protože do té doby poslouchají rozkazy svého šéfa, snaží se naplnit povinnosti každodenního dne a vlastně jdou proti svému zdraví. Jo? Takže zdraví a práce spolu úzce souvisí.
Jo, a vlastně v mý astrologické praxi se to potvrzuje vlastně neustále. Takže jakmile začnete být unavený v práci, tak je riziko, že se vám může zhoršit i zdraví. Jo? Takže stačí změnit práci a zlepší se vám zdraví. Jo? Je to často takové jednoduché. A třeba dneska jsme tady v tomto festivalu, kde je prostě hodně o zdraví výživě, takže ještě poslední 2-3 dny se tady můžete zainvestovat do svého zdraví, podpořit svoje tělo, koupit si nějaký seminář na jogu nebo něco takového. Yoga je samozřejmě ideální systém pro zlepšení zdraví a není jediný. Samozřejmě můžete cvičit qigong, tai chi nebo cokoliv jiného nebo jiné cviky, ale určitě využijte tohohle času, protože pořád jsme v tom čase Panny. Jo? Ta rovnodennost nastane 22. teďkon, 22. myslím, že to je středa, 21:20, jo, takže můžete oslavit rovnodennost třeba někde s pohanama, s kiltama, nebo záleží na tom, jaká je vaše tradice. Jo, já mám rád na astrologii jednu věc, ono je to takový jako svobodný nástroj, který není dogmatický, takže vlastně je to jazyk, který vlastně jako sjednocuje všechny víry, jo, takže astrologie jakoby není dogmatická, jo? Jako někdo se tam neuctívá a můžete být slovaní buddhisti nebo můžete se zabývat šamanismem a můžete dělat astrologii, jo? Je to vlastně živlová taková kosmologie, jo? Ta astrologie. Takže já se vrátím k tomu, že vlastně vstupujeme do vzdušního znamení váh a váha to znamení je o hledání právě rovnováhy mezi lidmi. Vládne Venuše vlastně tomuto znamení, takže je to i o kráse, o hledání krásy v mezilidských vztazích, protože Venuše je spojená i se znamením Býka. A často, když procházíte nějakýma změnama ve vztazích, tak často to postihuje i peníze. Jo? Když se třeba někdo rozvádí, tak často se ty lidi nerozvedou kvůli tomu, že tam mají nějaké finanční závazky. A je to proto, protože třeba když Pluto prochází přes Venuši a ta duše se má zamyslet jinak nad svými vztahy a prodělat obrovské změny, tak často ty lidi jen tak neodejdou, protože jsou vlastně zapřaženy i do těch materiálních záležitostí. Jo? A jak je známo u Bíků, tak Bíci často udržují vztahy jenom proto, že je tam majetek. Jo, dlouhodobě. Jo? Takže třeba když člověk je nešťastný ve svém manželství, tak kvůli dětem a kvůli majetku jsou schopný setrvávat v těch stazích dlouho. Jo? Já si myslím, že jak je to všechno provázaný a vlastně já věřím na minulý životy, tak vlastně lidi, kteří se narodějí třeba s ascendentem v Bíku nebo mají lunu v Bíku nebo jsou to Bíci, tak často v těch v minulých životech byli šlechtici, jo? Byli třeba byli to králové, jo? Třeba lidi, co jsou podnikatelé a mají pod sebou zaměstnance, tak to jsou lidi, kteří prostě už dřív měli, jo, majetek a statky a tam panovali takový stav, že vlastně ty jejich děti se nemohly brát, jenom každý, jo, se zamiloval někdo do služky, tak si ji nemohl vzít, jo, a vlastně je tam paměť, že prostě ten majetek je cennější než ta láska, ale to není pravda, protože to nejcennější, co v životě je láska. Jo, takže vlastně kvůli majetku lidi jsou schopní ohromně trpět a je lepší udělat prostě radikální řez, který pak všechno napraví, než se 20 let trápit kvůli těm vazbám. Jo? Protože nejhorší je, když máte všechno, máte majetek, všechno vypadá krásně, ale chybí tam láska. Jo? To je vlastně největší utrpení, protože vy pak prostě jdete do svého velkého baráku a máte třeba 10 rysů a vaše žena vás nemá ráda a děti jsou nešťastní a nemocní. Jo? Tak to prostě je hodně smutný. Takže je dobrý, ten zákon lásky není naivní, je to vlastně dost nelítostná pravda, že to láska prostě je to nejcennější a proto se říká, že člověk by neměl ztratit svoje srdce, jo? Že ženy odpovědi máte tady a to nám má připomenout i to znamení vah, protože vahám vládne Venuše,
Venuše je v rybách, ve vodním znamení ryb v povýšení, takže a v bíku vládne, takže opravdu ten život, vlastně, aby jsme byli zdraví a šťastní, tak je hlavně o tom prožívat lásku a nestratit svoje srdce. A ta žilová rovnováha, vlastně samozřejmě, když máte třeba dobrý srdce, ale nemáte peníze a nemáte čím uživit děti, tak to prostě na vás tlačí a je hrozně těžký vlastně si udržet nějakou pohodu, když vlastně máte rádi svoje děti a blízky a nemůžete jim vlastně zajistit bezpečí. Jo? Takže pak se cítíte méně ceně, protože nedostatek peněz často vlastně způsobí to, že se člověk cítí s menší hodnotou, jo? Že má pocit, že něco míň. No a samozřejmě má míň energie a proto i ten majetek je důležitý. Ty peníze jsou do jisté míry důležitý, ale není to konečná. Jo? Je to jenom ta živlová hra. Je potřeba do určité úrovně se cítit v bezpečí. To zajistí práce, kariéra a vlastně práce, která vám dává smysl a je v souladu s vašima vnitřníma hodnotama. Jo? Protože v dnešní době, v dobách korporátů, často lidi dělají práci jenom kvůli penězům a jsou schopní obětovat třeba 13 hodin denně za cenu, aby měli na účtě třeba 100 000 měsíčně, ale vlastně děti je neznají. Nezná je ani žena a vlastně má to krutou daň, jo, ty peníze. Jo, takže peníze mají svůj příchuť. Jo, takže když člověk vydělává peníze tím, co ho baví, tak ty peníze plodí dobro. Pokud ty peníze někde ukradnete a ukradnete je lidem, kteří je potřebují, tak ty peníze plodí zlo, je to energie v podobě hmoty. A často se stává, že lidé, kteří jsou hodně bohatí anebo přišli k majetku nečistě, tak mají právě třeba pak smůlu na děti. Jo, že děti jsou nějak nemocný nebo znetvořený nebo postižený. A to se stává hodně lidem, kteří mají extrémně velký majetek. Protože není to vždycky, ale stává se to často. Narážím na to. Jo? Takže je dobrý právě, aby se člověk cítil dobře na zemi, tak mít dobrou práci, vědět, kam směřuje a zvyšovat svoji hodnotu. Jo? Zvyšovat hodnotu pomáhá znamení býka, práce a zdraví, to je pana, a záměr a vyšší cíl je kozoroh. Když vlastně dnes jsme v tom období váh, takže vzdušní znamení, tak váhy vládnou partnerství a přátelství a vztahům třeba obchodním. Takže když máte dobrý sociální život, tak vám to dodává taky hodně energie. Jo, některý lidi žijou jenom na tyhle tý energii. Jo, někdo zase žije jenom z těch peněz. Jo. Je dobrý, když máte tak nějak vyrovnaný všechno. Takže je dobrý se postarat o to, abyste se svým partnerem byli šťastní, měli pár dobrých přátel. Jo, a přátelé, to je vodnář. Jo? Partner, to je váha. A blíženec je vaše blízké okolí a sousedi. Jo? A jo, ta astrologie jako výborně mapuje ten život. Jo? Takže vlastně si jenom uvědomte, jaký máte vztah k přátelům, k sousedům a k partnerovi. A když to všechno jako plyne dobře, tak vlastně opět získáváte ohromný proud energie. Já nevím, jestli jste viděli pátý element s Bruce Willisem, tam jak jsou ty čtyři živly a ten pátý je láska, jo? To je prostě jako na tom něco je, jo? Ten duch. Takže vlastně je dobrý mít dobrý sociální život. Jo? To, že třeba teď jsme se tady ocitli na nějaký akci, která se jmenuje Evolution, jo? Tak je to vlastně svým způsobem společenská akce, kde se lidi spojují a vlastně vytvářejí nějaký skupinový vědomí a vlastně souhlasí s tím, že tenhle ten směr je docela v pohodě. Jo? Že vlastně tenhle ten trend není vůbec špatný, že ho možná teď potřebujeme. Chtěl jsem se právě, když jsme u toho vzduchu, tak vlastně teď je rok, vlastně, který jsme prošli, teď ty tři roky byly docela ostrý a jde o to, že co se děje vlastně tento rok, já teď skočím do toho přátelství, protože to je velký téma jak tohodle, tak příštího roku, ale zvlášť tohodle, jo, protože vlastně Saturn a Jupiter byly převážně v tomto roce ve vodnáři a vodnář je, patří k živlu vzduchu. Jo, a je to právě o těch přátelích a kontaktech, jo, že vlastně vodnář vládne všem různým systémům víry. Jo? Jakoby to, čemu člověk věří, jestli je to
jaký politický straně věří, jestli věří tomu, že máme nosit roušky nebo nemáme. Vlastně všechno, co utváří naší víru a vlastně ideály životní, tak tomu vlastně jakoby tak nějak to vládne tomu vodnář. Jo? Vlastně je to i vědecký pohled na věc, jo? To jestli je dobrý vlastně věřit jenom vědě, nebo jestli jsou tady důležitý nějaký duchovní principy. To všechno vlastně ukazuje na to, že když se shodneme na tom, čemu věříme, tak můžeme jako společnost fungovat. A teďko je tady krize, protože Saturn ve vodnáři ukazuje na to, že se ty skupinky různě vlastně jakoby rozdělují. Jo, dřív to bylo tak, že když se někdo zajímal o zdravou výživu a já třeba o astrologii, jo, tak vlastně už jsme měli hnedka společný téma a cítili jsme se nějakým způsobem vibračně, jako, že máme něco společného a mohli jsme si rozumět. Jo, dneska je to složitější. Dneska řeknete, že děláte astrologii, ten člověk se vás zeptá a jakou a vlastně zkouší vás a zjistí, že vlastně ten váš obor vnímáte jinak než on a vlastně není to tak jednoduchý jako dřív. Jo, je to vlastně, že těch skupin vír je dneska hrozně moc a vlastně tento rok jste mohli zažít i to, že jste se s různýma lidma jakoby míjeli, setkávali a rozcházeli, protože se vlastně hledá to přátelství, hledá se ta rodina, jo? Ne rodina ve smyslu rodiny jakoby krevní, ale rodiny jako lidský, jo? Jakože hledáme vlastně skupinky lidí, se kterýma můžeme sdílet něco společného. Jo? A třeba i tyhle ty akce typu Evolution nebo různý meditační skupiny, to je přesně v archetypu vodnáře. Jo, proto je dobrý někam chodit. Jo. Já třeba mám rád třeba lidi, co cvičí aikido, jo, tak ty mi přijdou fajn, jo, tak si tam občas zajdu, jo, a vlastně mám vlastně ty přátele. Pak občas jdu na nějakou ceremonii, prostě, kde lidi mají trošku jakoby víc jako ten šamanský pohled na život a jsou v souladu s přírodou. A taky je mi tam fajn. Jo? A je proto dobrý mít vlastně v tom vzdušném živlu vlastně jako právě zajištěné tyhle ty setkání s lidmi, kteří nejsou vaše rodina. Ve své podstatě jsme stejně všichni jedna velká rodina. Jo? Já říkám, že prostě každý člověk, který ho potkáte podle buddhistů, byla ten člověk vaše jednou v životě byl vaše matka, nebo bude. Jo? Takže s tímhle tím přistupovat k lidem, jo? Je docela dobrý. Jo? Jako Ne dneska, jo, třeba, jo, jako když ten člověk je nepříjemný, tak jako to bude hodně zadlouho třeba. Jo, ale takže není nutný se kamarádit se všema, ale je dobrý vlastně jako vidět, že kohokoliv potkáte, tak je svým způsobem váš bratr, sestra nebo teta, strejda a nebo dědeček, jo. A velký duch je neviditelný, to je jediná autorita. Ale v podstatě vlastně těch bratrů a sester, který něco vědí, máme spousty a můžeme se navzájem učit. Jo? A to je vlastně jakoby poselství toho vodnáře. Jo? Teďko vlastně v tom vodnáři máme Jupiter a Saturn, takže nejenže potkáváme nový lidi, nový přátele, ale některý lidi z našeho života odcházejí, protože třeba k situaci, která je ve společnosti, přistupují jinak a nemůžou to přežít. Jo? Že třeba máte trošku jiný postoj. Jo? A myslím si, jeden kamarád z dětství mi říkal takovou hezkou věc, je to, že máme jiný názor, neznamená, že nemůžeme být přátelé. Jo? A to je, myslím, docela důležitý. Jo? Že vlastně jako tolerovat to, že tady tenhle ten člověk si myslí malinko něco jiného než já. A že to může být zajímavý. Jo? Že vlastně je dobrý vlastně jako sdílet ty sny. Jo? Ten vzduch vlastně v psychologii je jako sangvinici, jo? Když má někdo ascendent v blížencích ve vodnáři nebo ve vahách, ty lidi jsou oblíbený, většinou často mají dobrý komunikační dovednosti, protože živel vzduchu je spojený se slovem a slovo je zvuk, který se přináší přes prostor. Takže když třeba lidi se sejdou a zpívají, tak je to svým způsobem kombinace živlu vzduchu a vody, jo? Protože zpěv zasahuje i duši, ale ten zvuk je magie vzduchu. Jo, to, že vlastně si pustíte online přednášku, nebo televizi, nebo rádio, to je vůle, která se šíří vzduchem. Vy toho člověka nevidíte, ale skrze zvuk jste, máte tu schopnost se propojovat. Takže vzduch propojuje, jo, a na úrovni ideí se můžeme bezpečně scházet.
Jo? Pak když to jde hloubš, tak je to těžší. Takže tenhle ten rok byla hodně jako zásadní kvadratura mezi Uranem v Bíku a kvadratuře na Saturn ve Vodnáři. Jo? A Saturn ve Vodnáři vládne Uran, tak o to víc vlastně ta kvadratura byla silná a mohlo docházet právě k rozdělení společnosti v rámci ideí. Jo? A tohle tomu docházelo. Docházelo to v rodině, v různých skupinách i ve společnosti. A děje se to furt. Tato kvadratura bude činná ještě další rok, ale dobrá zpráva je, že od roku 2022 je tam silný vliv, který jsme mohli ochutnat někdy v červnu, kdy Jupiter stoupí do ryb. To znamená, že vlastně zesílí živel vody a dlouhodobě je Neptun v rybách, kde vládne, takže vlastně můžeme očekávat jakoby duchovní vzestup. Jo? Že vlastně modlitby, zpěvy se můžou být mnohem silnější a můžeme cítit právě tu kolektivní jednotu. Jo? Nevýhoda je, že Jupiter bude v těch rybách, takže už nebude ve Vodnáři. Takže se dá vlastně předpokládat, že tento rok na jednu stranu nějaký přátelé odešli, některý přišli, ale nadále budou odcházet, protože vlastně bude se to testovat. Jo? Vlastně je tady prvotní nadšení, jo? Že si rozumíme, jo? Ale potom začneme spolupracovat hloubš a pak se zjistí, že si zase tak nerozumíme. Jo? Takže vlastně můžete očekávat, že teďkon v roce 2022 vlastně ty přátelské aktivity můžou spíš se utlumovat, jo? Že můžou odcházet, bude se prohlubovat kvalita. Jo, Saturn není špatný, on prohlubuje kvalitu. Méně je více. Jo? Méně přátel, ale hlubší vztahy. Jo? A tohle to bude v rámci toho roku 22. A doporučuji právě hodně chodit na ty různé jakoby duchovní vlastně jako prožitkové semináře, protože rok 22 v tomhle tom bude plodný. Jupiter tomu přeje v rybách. Jo? Takže práce se sny, sny se můžou zdát mnohem jako intenzivněji. Lidi, co třeba mají zájem o lucidní snění, tak vlastně můžou zaznamenat, že vlastně ty snové skupiny teď pojedou jakoby víc než obvykle, jo, v tom roce 22. A dobrá zpráva je, že já si myslím z mýho pohledu, že ta 21 je svým způsobem určitý završení, jo, jakoby té krize, která vlastně byla, jo, teďkon 3 roky. Samozřejmě je spoustu skeptických astrologů a já to respektuju, protože není to o těch vlivech, které jsou venku, ale je to v nás, v lidech. A jaký si to uděláme, takový to budeme mít. Ale cítím to, že opravdu se to bude jako spíš zlepšovat, že lidi budou právě inklinovat k tomu pocitu sounáležitosti a jednotě. A nebude to samozřejmě samo, ale je dobré to právě podpořit tím, že kam tu pozornost my bráme, vložíme, tak tím vlastně ten život začneme utvářet. Takže příští rok je dobrý právě pro různá setkání a vytváření skupin v rámci léčení, jo, celý jako lidský společnosti a matky země. Jo. Takže v tomhle tom si myslím, že nás čeká docela hezký čas. Takže teďkon vlastně to období podzimu je taková jako hezká ezoterická věta, která vládne vahám a já doporučuji vlastně rozjímat nad všemi 12 znameními, protože jak jsem říkal, tak všechny ty znamení jsou v nás aktivní. Jo, neznamená to, že když se narodíme v nějakém znamení, takže jsme v autobuse Beranů nebo autobuse Bíků a že nemáme nic společného s těma jinýma znameníma. Jo, je to spíš o tom, že to máme jako silnější v sobě aktivovat, jo, tyhle ty síly, ale máme sobě štíra, máme sobě ryby, máme sobě kozora, máme všechny síly v sobě a proto se můžeme každý měsíc ladit na moudrost toho daného znamení. A my jsme teďkon vstoupili do těch váh a tam je taková hezká věta, stojím a volím si mezi dvěmi velkými proudy síly. Jo? Velmi dobře znáte, že pokud máte někoho ve váhách, tak ty lidi jsou dost nerozhodní. Jo? Že vlastně třeba když vybírají nějaké oblečení v nějakém obchodu, tak jsou tam díl než obvykle, protože vlastně furt jako spekulují, jestli je to ono nebo ne a vidí hrozně moc možností. Jo? Takže ta nerozhodnost k tomu znamení patří a samozřejmě patologická nerozhodnost je stínem tohohle znamení, ale taková ta rozvážnost a spravedlivý posouzení věcí a
pro všechny, jo, tak to je zase jako dar, takže výborní soudci, psychologové jsou váhy a umělci, jo, protože Venuše vládne váhám, takže ty lidi rádi navštěvují galerie, různý divadelní jako představení. Je dobrý právě rozvinout teď smysl pro krásu, jo, tenhle ten měsíc a obklopit se lidmi, jo, který opravdu jsou nám jako vibračně blízko. Jo. Nemusíme řešit ty, kteří jsou jiní. Jo. Já vždycky říkám, když má někdo jiný názor než já, je to jiný kmen. Jo. Vlastně je to jiný kmen a to je všechno. Jo. Neznamená to, že ten člověk nemá pravdu. Jo. Prostě, že v jiném vesmíru jiný kmen pracuje jakoby s jinýma, s jiným způsobem a je to v pořádku. Jo, takže je dobrý hledat ten správný kmen, jo, vybračně podobný lidi, kterým nemusíte tolik vysvětlovat. Jo, protože když někomu furt něco vysvětlujete, jo, tak ten člověk vlastně má pocit, že si úplně stejně jako nevěříte. Jo, takže to působí jakoby paradoxně. Jo, když to myslíte dobře, že chcete, aby vás pochopil, tak ten člověk navíc si může myslet, že si úplně nejste jistý tím, jakoby, čemu věříte. Jo, takže lepší je, i vlastně od zítřka začíná období orla podle majského kalendáře a orel je o tom, že máte ve všem hledat větší kvalitu, jo? Že vlastně nespokojit se s málem. Jo? Jako je taková ta historka, jo? Že orel je mezi kuřátkama, jo? Protože se tam narodil a vlastně cítí se celý život jako jiný. Jo? A pak vidí prostě svýho kolegu, který je dospělý a lítá někde v dálce, je skoro u slunce a on ho obdivuje, jo, a říká si, taky bych chtěl takovejhle bejt, jo, a je někde trošku smutný, protože cítí, jo, že ty kuřátka jsou fajn, ale prostě jsou malinko jiný než on a on se cítí jinak, jo, a pak jednoho dne zjistí, že je orel, jo, a vzlítne, jo, a v tomhle tom čase je dobrý právě si uvědomit svoji orlí povahu a uvědomit si svoje vyšší cíle, jo, to, proč jsme se tady jako narodili. Člověk v rámci toho každodenního života, té hypnózy kolektivní, na to zapomene. Ale jako děti často víme, vlastně, jako i proč jsme přišli. Jo, tak je dobrý udělat takové cvičení, jo, následující 14 dní, dělat to třeba častěji, ale vzlítnout jako orel, jo, vlastně na ten svůj život a podívat se do všech tří časů, jo, do minulosti, přítomnosti a budoucnosti, a uvědomit si takovou niť, jo, takový ty zprávy ducha, který se linou vlastně od vašeho dětství a vlastně linou se přes vaši přítomnost dál. Jo, a vy jako můžete teď dělat těch 14 dní si opět vzpomenout na to, proč tady jste, proč jste se narodili, jaký je váš úděl. Jo, já třeba jeden z mých údělů je léčit rodovou karmu, jo, že vlastně jsem se narodil do těžké rodiny a vlastně zpočátku jsem s tím chtěl seknout, jo, ale vlastně vlivem zkušeností jsem si uvědomil, že to bylo proto, abych tu rodovou linii začal léčit. Jo? Takže vlastně jako nemám být nějaký slavný astrolog, jo? Prostě kde, o kterém se píše celosvětově, ale můj cíl je, aby moje rodina se zbavila nějakého negativního napětí, který tam nastřádali předci. Jo? Protože vlastně každý má ten přístup jiný, někdo má požehnání, někdo se narodí do rodiny, která ho podporuje, jo, a má jiný cíl, jo, může se z něho právě stát někdo významný v politice, jo, nebo v umění, nebo v něčem jiném. Každý jsme totálně jiný, žádný horoskop není opakovatelný a ta životní dynamika je rozdílná. Jo, to, že vlastně každý prochází individuálními cykly, jo, takže máme tady nějaký kolektivní, je tady nějaký covid prostě vliv, ale nikdy neztratíte svůj vnitřní vliv. Vy vlastně procházíte pořád máte svůj osobní rok, máte svůj solár, máte svůj vlastní vývoj ve svých rukou a vlastně jediný, za co zodpovědnost máte, je váš život. Takže i když kolem vás se dějou věci, kterým člověk nerozumí, tak vy se můžete zaměřit na ten svůj proud. A když se vlastně rozhodnete dojít té živlové rovnováze, to znamená, že právě budete mít dobrý vztahy s partnerem, přátelé, komunikaci vlastně s příbuznýma a sousedy, živel vzduch. Když budete mít svůj spirit, to znamená rak, ryby a štír. Rak je rodina, to jsou předkové. Jo? Vlastně skoro každý rak je spojený s rodinou.
Jo, takže z kolektivní historií. Všichni vlastně vycházíme z něčeho, co tady před námi bylo, a člověk, který má silný ten archetyp raka v tom horoskopu, ať je to slunce, luna, ascendent, nebo silně aspektovaný čtvrtý dům, jo, nemusíte vědět, co máte. Stačí, když to cítíte, že to tak máte, tak to tam bude. Jo? Tak vlastně je důležité se usmířit s předky. To je vlastně poselství raka. Poselství štíra je zvládnout, vlastně ovládnout svou vnitřní energii. Jo? Jak sexuální, tak vlastně i se bránit vůči různým třeba démonům nebo nějakým entitám, které jsou za hranice našeho vědomí, našeho běžného vědomí, jo, protože vlastně štír přesahuje rámec toho, co je vědomí. Takže ten prostor někdy bývá i nebezpečný. Proto je to znamení šamanů, jo, že vlastně ten, kdo má silný Pluto nebo štíra v horoskopu, tak musí několikrát zemřít během života. Jo. A myslím si, že aspoň jednou musí zemřít minimálně každý z nás, jo, ale je lepší umřít víckrát, jo, protože čím častěji umřete, tím si víc uvědomíte povahu věčnosti, která prostě je nelítostná. Jo? A já si občas říkám, že mnohem horší je představa, že jsme tady furt, jo, než ta, že skončíme. Jo? Takže radši počítám s tím, co kdybych se furt zrozoval. Jo? Tak je lepší tu zodpovědnost vzít teď. Jo? Protože když si člověk myslí, že po smrti nic není, tak to jsou třeba nějaký sebevrahové, který se vlastně zabijou, ale moc se nepomůžou, protože se dostanou do sfér, které jsou ještě horší. Jo, takže spíš si hrajte s myšlenkou, jo, zkuste to, že vlastně budete žít furt, jo, tak jak se postavíte k tomu přítomnému okamžiku, protože zákon příčiny a následku je nelítostný, takže pokud víte, že budete žít dál, tak je dobrý investovat do vlastně hezkého života, protože všechno se vrací. Jo, takže ten štír je vlastně o tom poznat, kdy vůli jako zaktivovat a kdy pustit. Jo? Je to vlastně cesta šamana. Jo? Šaman je schopen nejíst několik dní, tancovat několik hodin bez jídla, bez pití. Jo? Překračuje hranice svého ega, svý vůle, a pak se dostane do extáze. Jo? Pak se uvolní. A cesta ryb, to je mystická cesta. Jo? To je vlastně nemá vůle, tvá se staň. Je to vlastně úplně čistý odevzdání se vyšší vůle života. Jo? Vlastně říká se, že ryby jsou nejvíc propojený s Bohem a proto se nemusí už tolik snažit. Oni vlastně to jako pouštějí. Jo? Samozřejmě to má takové své stíny, každý znamení má své stíny, takže ryby můžou skončit na alkoholu, na drogách, anebo uniknout do nějakých závislostí. Jo? Takže vlastně každý to znamení, každý ten ževel má nějaký svůj stín. Když člověk na něčem hodně lpí, tak se z toho začne právě dít divná věc. Jo? Takže tohle to je ten spirit. Jo? Ten vodní element je vlastně o léčení a o kontakt se svým spiritem, se svým zdrojem, takže každý by měl mít svoji duchovní cestu. My máme velký štěstí, že v tomhletom životě můžeme vybírat z mnoha nauk, jo? Že vlastně zvlášť tady v České republice je tady asi jako hodně otevřená ten duch, protože vlastně já za svůj život experimentoval s tibetským buddhismem, indiánský šamanismus je mi blízký, mohl jsem vlastně, cokoliv jsem si zamanul, to jsem tady prožil, jo? A to jsem pořádně někam necestoval, jo? Ale vlastně díky vlastně jako v té České republice je vidět, že tady to vědomí je otevřený, takže vlastně to chodí, ty nauky chodí sem, jo, takže máme obrovský výběr, jo, a je dobrý si najít svou cestu, jo, protože stín právě třeba toho vodního elementu jsou různý fanatický skupiny, které si myslí, že jsou vyvolený, jo, když vlastně někdo má pocit, že je něco víc než ostatní skupiny, tak je tam problém většinou, jo. No, takže to máme vzduch, voda a země, to je, jak jsem říkal, pana, bík a kozoroh. Jo? Takže kozoroh, vzít zodpovědnost za nějaký obor, za tu společnost, něco, něčím tady být užitečný, vzít zodpovědnost za svoji práci a posunout ten obor dál. Pana je služba, práce, zdraví, starat se o svoje zdraví a mít dobrý kolegiální vztahy a dobře placenou práci.
a dobrý spánek, dobrý návyky denní, platit účty a tak. A bík je vlastně hojnost, jo? Dalo by se říct, jako užívání si života. Venuše vládne bíku, takže těšit se z masáží, chodit na masáž, doporučuji aspoň jednou měsíčně někam zajít na nějakou masáž, která je příjemná, jo? Abyste se naučili vlastně přijímat to dobrý, jo? Protože některý lidi chodí na masáže, které jsou drsný, protože se nemají rádi, jo? Takže je dobrý chodit i na ty drsnější, ale dovolit si užívat i takovou tu příjemnou masáž, relaxační nebo nějakou tantrickou třeba, prostě něco, co vám dělá dobře. Dobré jídlo, jo, vlastně nejen zdravý, ale i chutný. To tady je, takže to je fajn. A dostatek peněz, no, prostě hezký byt, jo, bíci jsou budovatele. Když se narodí bík, tak většinou má hezký byt, jo, nebo umí ho vystavět. Jo, takže to je ten živel země a oheň jsou koníčky samozřejmě. Takže co je důležitý, já třeba mám rád časovou míru týden. Jo, týden je taková základní časová jednotka a je dobrý během toho týdne minimálně jeden den uctít jeden z těch živlů. Jo, prostě záměrně se věnovat jako podpoře jedné oblasti, která je spojená s jedním živlem. Jo, já jako úplně nejideálnější je, co jsem si vytvořil já, to je jenom takový tip, vůbec jako jenom doporučení, tak já jsem zjistil, že když rozdělíte 24 hodin na 72 sekvencí, tak je to 20 minut. Jo, takže 20 minut je podle mě taková základní časová jednotka, která není ani příliš dlouhá, ani příliš krátká. A já dělám minimálně věci 20 minut. Jo, soustředím se 20 minut na určitou věc, takže medituju minimálně 20 minut jednou denně. Jo, a když chci, tak to protáhnu na 8x20. Jo, takže maximum je 2 hodiny 40. Jo, dělám jednu věc. Ale pohybuju se po 20 minutách. Jo, je to vlastně taková pomůcka, kdy vlastně, já jsem kozoroh, takže trošku ulítlej tím jako těma rytmama, cyklama. Takže mi jakoby pomáhá jednu hodinu minimálně se věnovat svý praxi denně, duchovní. Jo, nějaký cvičení, meditace, dech. Jo, a tohle to dělám každý den. Jo, a jenom takovej, jo, doporučuji, jak se třeba i, když třeba vyděláváte peníze, tak desátek, jak se říká, desátek dát stranou. Jo, tak když máte 24 hodin, tak vlastně desátek je 2,4, takže přes necelý 3 hodiny věnovat sobě, jo, a během toho dne. Je to docela dlouhá doba, musíte si přistat třeba, jo, jako, a nebo lucidně snít, jo, třeba když 5 hodin stanete a 2 hodiny budete věnovat si snění, tak už máte vlastně ten čas zužitkovaný. Ale abyste věděli, že sami sobě věnujete čas, protože já třeba jednu dobu dělal strašně moc věcí a měl jsem pocit, že nedělám nic. Jo, to se děje hodně lidem, jo, že vlastně jak to člověk jako neví, co dělá, tak někdy má pocit, že nedělá dostatečně efektivně, ale tohle to vlastně už skončilo, vlastně, protože jakoby vím, že tu hodinu denně sobě dám třeba minimálně. Jo, a když se vrátím k tomu ohňovému živlu, oheň, u toho se všichni scházíme, oheň inspiruje, oheň je o charizmatu, proto berani, lvi a střelci jsou lidi, kteří dokážou zaujmout tím, že jsou. Jo, vlastně už od pradávna se všichni setkáváme u ohně. A beran je známý tím, že on prostě dělá, co ho baví. Jo, prostě je to taková dětská radost, něco se rozhodne, jde do toho, prostě nemá strach. Jo, a beran je hodně spojen se sportem, takže doporučuji nějakou pohybovou aktivitu. Jo? To je taková, to je běh, jo? Nějaká míčová hra nebo něco. Tak něco, abyste měli v životě nějaký jakoby svůj oblíbený sport, nějaký pohyb, může to být tanec i. A lev je už trošku jiný, ten je tvůrčí. Jo? To je vlastně divadlo, hudba, jsou to dobrý zpěváci, baviči. Je tam už velká kreativita. Může to být kreslení, malování, tancování, hudba. Takže doporučuji pro rozvoj ohnivého elementu
si vybrat nějaký koníček. Já jsem se teď ve 40 začal učím hrát na kytaru. Jo? A vůbec mi to nevadí, že mi je takhle pozdě. Jo? Jo? A začal jsem ji zpívat, jo? Prostě, protože jsem si celý život myslel, že to jako mě minulo, ale prostě nikdy není pozdě. Jo? Takže doporučuji vlastně už jenom z terapeutického pohledu rozvíjet ty tvůrčí projevy, jo? Umět se vyjádřit. A střelec je nějaká jako učitelská rovina. Střelec je archetyp učitele a cestovatele, že je dobrý někam zajet za nějakým učitelem, za nějakým šamanem do Jižní Ameriky, nebo někam za nějakým indickým učitelem jógy, nebo někam na Bali. Jo, prostě je dobrý udělat nějakou cestu za poznáním a zároveň si uvědomit svoji moudrost a tu předávat, protože každý člověk je svým způsobem učitel, třeba svých dětí. Jo? Takže vlastně vy, když třeba nejste učitel jako z oboru, tak pak ty děti musíte něčemu učit. Jo? Takže to, že rozvíjíte vlastně kvalitu předávání svého poznání a své moudrosti, tak rozvíjíte ohnivý element i toho střelce. Jo? Takže, abych to jako zjednodušil, tak důležitý je mít koníčky během týdne, jo? Takže doporučuji se postarat o to, abyste měli aspoň dvakrát týdně nebo jednou týdně nějakou zábavnou aktivitu. Jo? Určitě setkávat se s přáteli a naučit se komunikovat, protože blíženec je o daru slova, jo? O naslouchání, jo? To bylo i v období, kterým jsme teď prošli. A vlastně mít bohatý sociální život. Jo, říká se, že šťastní lidi mají hodně přátel, jo, takže jakoby tam je obrovská síla v tom, takže nebýt někde zalezlý sami. Jo, když máte třeba asen v raku nebo ve štíru a nebaví vás společnost, tak prostě jako jednou za čas s těma údernýma kamarádama někam zajít. Jo, prostě, takže jako nebýt úplně zalezlý sám někde. A živel země je mít práci, která vás baví a která vám dává dostatek finančních prostředků. Jo, jako pokud to není, tak si určit cíl a postupně k němu směřovat. Jo, což je vlastně i téma toho období orla. Jo, orel zlítne, podívá se na svou minulost, na to, co dělal, když byl malej, jaký brigády prošel, jaká práce. Jo, já jsem dělal v ezoterickém knihkupectví 5 let, jo, teďkon vlastně tady o tom povídám, jo, je tam nějaká souvislost, jo, a budu asi povídat víc a budu psát asi, jo, takže tam jako pomáhá podívat se na ten váš příběh, který je jedinečný, trošku jít dál, podívat se, jaká je vaše ideální budoucnost, jakou máte vizi, popsat si ji, udělat si opravdu nějaký symboly toho, co, k čemu směřujete, jaká je vaše touha duše, pak se vrátit nazpátek vlastně do přítomnosti a pracovat na těch detailech, který vás postupně dostanou k tomu cíli. Jo? Takže doporučuji opravdu teďkon, jo, třeba si sednout každý den na 20 minut, jo, zavřít oči, roztáhnout ruce a představit si, že jste orel a vlastně koukat na obrazy, jo, svýho života, na sekvence, jo, které byly důležitý, protože během života vás ovlivnilo spoustu věcí, jo, lidí. Já třeba vlastně teďkon, jak je ten podzim, tak doporučuji, jak jsem mluvil na začátku o té rekapitulaci, tak doporučuji si vzpomenout na všechny partnery, kterými, jo, u někoho to bude asi těžký, ale na všechny partnery, který jste měli v životě a vlastně co vám přinesli, jo, jakou kvalitu a jestli máte zášť vůči ním, jestli jste jim odpustili, jo, a vzít si to poznání z těch vztahů, protože každá zkušenost je dobrá. Jo, i když se v daný moment a někdy i několik let potom nezdá, že je dobrá, tak jednoho dne vám i ta nejhorší zkušenost dá strašně moc energie. A když se naučíte právě jako vracet se do minulosti s tím, že se v ní nebudete utápět, ale díky hlubokým dechům, nádechům a výdechům si tu energii jako vrátíte a vyčistíte s těma lidma, tak můžete opravdu jako hodně nabírat psychický i fyzický energie, jo? Protože to emoční tělo je nejvíc toxický. Jo? Když se cítíte dobře, tak vlastně vám jde hodně energie. Když se cítíte špatně, tak hodně energie utíká.
A neříká se nadarmo, že určitý těžký zkušenosti se musí rozdýchat. Jo? Je to vlastně, všechny ty moudra máme v těch starých úslovích. Jo? Takže pomoci s dechem, vzpomínkou a tento měsíc, kdy vládne znamení vzdušních vah, tak zrekapitulovat všechny důležité vztahy, kterými jste prošli, odpustit, vyčistit a poděkovat. Jo? A dnešní den, právě ještě, já jsem to chtěl říct na začátku, jo, ale vlastně dneska je den jaguára. Jo, je 13. den, v tom 13. den, že je poslední den vlny větru, jo, kdy bylo dobré investovat do svého duchovního vývoje. Jo, takže si můžete zrekapitulovat, jestli jste, a když tady sedíte a koupili jste stupenku, tak jste investovali do svého duchovního vývoje. Takže máte splněno. Jo? A jaguár se říká, má velkou moc. Jo? Právě doporučuji dneska jít do přírody, až třeba vlastně, protože je to hodně náročný být mezi hodně lidma, tak udělat si dneska chvilku jenom třeba 20 minut pro sebe někde u oblíbeného stromu nebo jít někam na procházku sám. A opravdu ten jaguár je výborný lovec. Jo? On vlastně vidí jako to, co lidi nevidí. Jo? Takže on vlastně jako číhá v té džungli, jo? Má ty oči v té tmě, jo? A kouká na tu kořist. A vy jste, že vy jste jako vlastní kořistí, vy jste sami svojí kořistí. Sledujte sami sebe, svůj život, stopujte sami sebe jako kořist a vnímejte, kde děláte chyby, co byste mohli dělat líp. A ten jaguár to nesoudí, on jenom vidí. On je ta kočka a číhá. A vy dneska můžete se zbavit nějakého návyku. Jo? Vždycky každý ten den má nějakou kvalitu a pokud vás trápí nějaká závislost, zlozvyk nebo nějaká věc, jo, tak dneska ten jaguár vám může dát sílu s ní skoncovat. Jo? Můžete sami sebe ulovit, jo? Vlastně vidět, co děláte v tom životě neefektivně a přestat s tím. Jo? A to je jako výhoda dnešního dne. Jo? A 13. nebe je hodně otevřený různým spirituálním technikám, takže doporučuji i meditovat. Jo, udělat si nějakou meditaci. Jinak, kdybyste chtěli, já mám od 7 dneska online přednášku o znamení orla a o snech, takže budu probírat sny a jedno znamení vlastně z toho majského kalendáře. Je to od 7, myslím, do 9, tak kdybyste o tom měl někdo zájem, tak určitě budu rád. A vlastně ono to teďkon krásně, já jsem měl sebe malej, tak jsem měl takovou vizi, že jsem jaguár, který běhá vlastně jakoby pralesem, pak vyskočí a promění se v orla a zlítne ke slunci. Jo, a vlastně tenhle ten den, kdy je jaguár, tak zítra začíná období orla. Jo, takže vy se dneska můžete ponořit do svého podsvětí, zjistit, kde jsou vlastně ty, kde je ta kořist, co můžete změnit ve svém životě a zítra můžete začít aktivně naplňovat svůj vizi a úděl. Jo, a máte na to 13 dní, protože období orla, jak jsem říkal, je o tom, abyste zvýšili laťku, abyste si dovolili jít za tím, po čem touží vaše duše, abyste nesnižovali svoje nároky, abyste nebyli ve vztazích, které jsou destruktivní, abyste nebyli v práci, která vás nebaví, abyste si dovolili být odvážný, protože ten život je svým způsobem jako sen a můžete ho změnit kdykoliv. A někdy se zdá, že to nejde, ale je to, vždycky to jde. A jsou časy, jsou sekvence, kdy to jde snadněji a dneska to právě může být silný, když si uděláte čas pro sebe. Když si jako ten jaguár oddělíte od toho kolektivu, ponoříte se dovnitř a budete někde sami. Jo, a může se dít docela hodně zajímavých věcí. Takže doporučuji se dneska zamyslet nad svými vztahy a dát vlastně v budoucích 14 dnech do svých vztahů to nejlepší, abyste ničeho nelitovali. Jo, není dobrý čekat na to, až se to stane z druhé strany. Nejlepší je být aktivní, protože za to jste zodpovědní. Takže když dáte do svých vztahů, i když jsou třeba, když třeba prošli zkouškou, ohněm, já jsem měl třeba tento rok
docela jako mnoho lidí, tak si myslím, že to byla jako zkouška kolektivně, my jsme všichni propojení, že jo, a vlastně ta situace, která byla ve společnosti a je dlouhá, tak ona vytváří tlak a ten tlak ne každý snáší dobře. Takže vlastně v mnoha rodinách a mnoha stazích to mohlo být divoký. A jak se to děje všude, tak se to přenáší, ta vibrace neviditelná. Proto i vztahy, které jsou normálně silný a harmonický, tak mohly projít zkouškou. Jo? A já jsem tento rok jako... Mně se narodila před týdnem dcera, jo, takže vlastně narodila se v autě a jako astrolog jsem nedokázal předpovědět, že bude v autě. A zjistil jsem proč, protože má slunce trigon na Uran a v kompozitu máme kvadraturu slunce Uran, takže jsem zjistil, že tato malá bytost mě bude překvapovat celý život. Takže to si dokážu předpovědět a že mě bude překvapovat příjemně, jo, že vždycky vlastně už mě překvapila dvakrát a dvakrát mohlo to hodně hezky. A vlastně je to asi jako nejdůležitější rok vlastně mýho života, protože vlastně ta malinká se narodila proto, aby jsme právě tu rodinu jako změnili k lepšímu. Jo, a vím, že předchozí děti jsou takový, já mám štěstí na děti, jo? Protože já měl štěstí na svoje dětství, jako smůlu na moje dětství, ale mám velký štěstí, jo, musím zaklepat na své děti, jo? Že mě život obdaroval milostí a tenhle ten porod v autě byl nejlepší úplně. Jo? Jako, nemůžu mluvit za ženu, ta to dělá asi trošku jinak, ale vypadá dobře, jo? Jako, že to... Porodili jsme na parkovišti před porodnicí. Takže jmenuje se Mia. Dali jsme jí netypické jméno a dal jsem jí jméno Mia Aiky Policerová, protože mám rád aikido. A Mia po japonsku je svatyně a chrám, jo, takže má dost vlastně jméno, který by se dalo říct, že je ovlivněný váhama, ale narodila se v paně, ale má lunu a venuši ve váhách. Jo, a zajímavý je, když už jsme o těch živlech, že vlastně vždycky se do té rodiny rodí děti, které buď pokračují v tradici, to znamená, že když je třeba někdo podnikatelská rodina, tak se narodí dítě, který je taky velmi podnikatelsky nadaný, a vlastně přijímá naplno tu sílu těch předků a pokračuje bez problémů v tom proudu. Ale často se stává, že se do té rodiny narodí děti, které potřebují ten systém obohatit. Jo? Takže naše Mia má jako silnou zemi. Jo? Jako je pragmatická. Jo? Má, je to pana v domě býka, takže tam je dvojitá země. Jo? Ale je tam ten umělecký cit a dar a to se projevilo tak, že když byla ještě v bříšku, tak žena začala hrát na violončelo. Jo? A když zjistila, že je těhotná, tak přestala hrát, protože věděla, že to je tý hokej. Jo? A já nevím, jestli na truc, ale prostě přestala hrát. A já jsem začal hrát teďko, no? Takže tady je evidentní vliv, jo? Že ty děti už v tom bříšku jako ovlivňujou vlastně jako to, tu atmosféru a můžete zjistit, že když je třeba bude těhotný nebo vaše žena bude těhotná, tak můžete se vlastně jako naladit na živel, který má to dítě. Jo? Vy najednou jako díky tomu, že v tom rodinném systému máte někoho, kdo ovládá jiný živly, tak vy místo toho, abyste ho přesvědčili, že má být jako vy, tak vy se můžete začít učit vlastně od té duše. Jo? A já jsem jí dal přezdívku Xavier, jo, ona tam je malinká, ona vůbec nepláče, jenom tam takhle leží. Ale prostě dějou se hrozný změny, já jsem začal strašně uklízet, jo, protože já mám v horoskopu bod štěstí v paně, ale nemám tam žádný planety, ani ascendent, nic takového, takže já to mám rád, když je uklízeno, ale úplně nejsem schopen to udělat. Jo. A teď se mi tam narodila ta Mia, teda je pana, takže ona to má jako jasně, takže její slunce bylo i na mém bodu štěstí. No a já jsem tu energii chytnul a fakt se mi uklízí mnohem líp a divím se, jak mi to jde.
Jo, začínám být jako praktičtější, jo, než jsem byl, jo. Ale je to proto, že tomu dávám tu myšlenku, jo, že kdybych to nevěděl, tak to pro mě není, jo, tak to není aktivní. A takhle to funguje i v tom astrologickým, jo, že vy dokud nevíte, co v tom horoskopu máte, tak můžete ten potenciál žít třeba na 60%, ale jakmile si necháte udělat rozbor od nějakého astrologa, jo, nemusíte chodit ke mně, ale k jakýmkoliv, tak on vám aktivuje vlastně jakoby zvědomí, vám vytáhne z toho podvědomí, co tam máte, a je to takový jako splnomocnění, jo, takže vy vlastně se jako potvrdíte, co jste tušili, a to jakoby zapne nějaký, jako, jo, nějaký energie ve vás a najednou to jde. Tohle to se mi stalo v mých 18 letech, kdy jsem byl poprvé u astroložky, a proto dělám astrologa, jo, protože to, co se stalo mně po tom výkladu, jsem si říkal, to, když se stane aspoň dvou lidem, tak už budu užitečný, jo, protože dva je víc než jeden. Takže když třeba píšu něco na Facebook, tak když to bude číst víc než jeden člověk, tak je to dobrý, jo, když to vlajkuju. Tak já myslím, že asi dobrý, takže já moc děkuju za to, že jste tady byli, za vaši přítomnost. Přeju vám, ať se dostanete do živlové rovnováhy, anebo pokud už v ní jste, tak abyste si to udrželi, protože když budete dobře fungovat na těch čtyřech rovinách, tak se dějou zázraky. Jo? V podobě synchronicit, různých setkání a příležitostí, všechno jakoby je v tom flow. A 25. října budu mít v K3 od 7. snový kruh, kde se vzájemně učíme vykládat sny a pracovat se s novou pozorností. Takže já moc děkuju, přeju krásný rok, krásný měsíc, a nestihl jsem říct a varovat před retrográdním Merkurem, který bude v říjnu, takže jenom doporučuju ty vize, které budete mít, tak úderné věci dělat 1. listopadu. Jo, teďkon buďte orel a jenom mapujte a zkoumejte možnosti, ale zásadní úderný takový ty akce, jakože otevření podniku nebo, jo, začátky velkolepí, doporučuji v období Jaguára na 1. listopad, kdy vlastně už bude i po té doběžné fázi, vlastně on ten retrográdní Merkur je od teďkon 27. do 18. října, ale už 10 dní předtím a 10 dní po může být jako cítit větší zmatek a větší jako chaos, jo, který je dobrý právě, tohoto období je dobrý uctít tím, že se budete zbavovat věcí, které nepoužíváte, jo, že budete štědrý, jo, že třeba budete darovat oblečení, které nenosíte někomu, nebo vyhodíte věci, které nepoužíváte, nebo darujete spíš, než vyhodíte, a uděláte si pořádek. Takže doporučuji si dělat prostor pro ty vize, jo, a hodně si zapisovat. Jo, teďkon myšlenky, které vám následující 14 dní přijdou na mysl, protože můžou přicházet z úrovně orla, a orel je hodně vysoko, on je, jako se říká, nejblíž slunci, takže opravdu tu inspiraci je schopno vidět, jo, a vidět i přesně detaily, které je nutno řešit v tom každodenním životě. Takže ještě jednou moc děkuju a hodně krásný zbytek dne, a ještě se s některýma s váma možná uvidím, takže díky.